Dějiny českých zemí a Švédska se výrazně setkaly v průběhu 30leté války ve víru konfliktu, který v první polovině 17. století ovlivnil vývoj tehdejší Evropy. Tato válka začala a také skončila, aspoň z hlediska vojenských operací, právě na českém území. Na jejím počátku stálo povstání českých stavů proti císaři, které přerostlo v ozbrojený konflikt poté, co odbojníci dne 23. května 1618 vyhodili z oken Pražského hradu císařské místodržící a zvolili novým králem falckého kurfiřta Fridricha. V zápětí se rozhořila válka sužující Evropu dlouhých 30 let. V její úvodní fázi, takzvané České válce, probíhaly boje především na území Čech, Moravy, Rakouska a Uher. Vojsku vzbouřenců se během nich dokonce podařilo ohrozit císařovo sídelní město Vídeň. Válečné štěstí se definitivně obrátilo k povstalcům zády v roce 1620, kdy do Čech společně s vojskem katolické ligy vpadla císařská armáda. Posledním dějstvím české války se stala bitva na Bílé hoře, v níž vojsko vzbouřených stavů utrpělo porážku, vyklidilo Prahu a kdy ze země uprchl také král Fridrich Falcký. Na 27 představitelů povstání bylo zatčeno a skončilo svůj život na popravišti na pražském staroměstském náměstí. Povstalci zvolený král Fridrich Falcký pak neúspěšně hájil v takzvané válce falcké své dědičné země. Poté posílil proti Habsburskou frontu dánský král Kristián IV. Začala válka dánská, trvající od roku 1625 až do roku 1629. Dánský král prohrál a armáda císařova vojevůdce Albrechta z Valdštejna se dokonce objevila u břehů Baltu a začala přímo ohrožovat mocenské zájmy Švédska. Tehdy, v roce 1630, položil na váhy osudu svůj meč švédský král Gustav Adolf. To byl počátek války švédské, která spustošila zejména rozsáhlé oblasti Německa. Během ní padl v bitvě u Licenu v roce 1632 sám švédský panovník. Švédskému kancléři Oxenstiernovi se ale podařilo v roce 1633 obnovit proti Habsburskou koalici a válka pokračovala. Skončila až v roce 1635 takzvaným Pražským mírem. Nikdo z protivníků ho ale nepovažoval za definitivní tečku v boji. Již v dubnu 1635 bylo smluvně stvrzeno švédsko-francouzské spojenectví a v zápětí se boje rozhořely novou silou. Začala tak nejdelší a nejkrvavější etapa 30letého konfliktu, válka švédsko-francouzská, během níž se odehrál i největší počet bitev. Významným válčištěm se tehdy staly Čechy a Morava, na jejichž půdu vstoupila několikrát během svých válečných operací také švédská vojska. Poprvé se tak stalo v roce 1639 za válečné ofenzivy generála Bannéra. Jeho oddíly vpadly do Čech ze Saska a ovládly prostor podél důležité dopravní tepny řeky Labe až k městu Brandýsu nad Labem. Bannér během tohoto tažení dokonce dvakrát přímo ohrozil také hlavní město království Prahu.
Švédské vojsko bylo tehdy soustředěno mezi Litoměřicemi, Mělníkem a Brandýsem a odtud vyráželo k výpadům hluboko do krajiny. Bannerovo tažení se stalo nejtěžší válečnou pohromou pro české obyvatelstvo. Podle pramenných údajů bylo tehdy vypáleno a vyrabováno na 6 000 měst a vesnic. Bojištěm se české země opět staly o několik let později, v roce 1642, kdy si je za cíl vojenských operací zvolil generál Lennart Torstensson. Za jeho tažení utrpěla velké škody zejména Morava, kde Švédové dobili a obsadili několik opěrných bodů, z nichž nejvýznamnějším se stala Olomouc. Také o rok později Torstenssonovi oddíly operovali v Čechách, odkud se přesunuli znovu na Moravu. Nepodařilo se jim ale vyprovokovat císařskou armádu k bitvě a proto se začali přes severní Moravu stahovat do Slezska. Za této kampaně posílila švédská armádní síť svých opěrných bodů na moravském území, v nichž zůstaly švédské posádky. Jednou z takovýchto pevností byl také hrad řádu německých rytířů Sovinec, který oddíly Torstenssonovy armády oblehly a začaly dobývat. Posádka dělostřelbou poškozené pevnosti se vzdala za slib volného odchodu a hrad zůstal ve švédské moci. Švédská posádka ho opustila, stejně jako své další opěrné body na Moravě, až po splnění podmínek míru v roce 1650. Celá střední Evropa byla zubožená a vyčerpaná válkou a proto v roce 1644 zesílili snahy o ukončení konfliktu. Předběžné mírové rozhovory se odehrávaly ve vestfálských městech Münsteru a Osnabriku. Válečné akce ale mezitím neutichaly. Docházelo ke krvavým střetům, které měly zlepšit vyjednávací pozice jednotlivých účastníků konfliktu. Armáda generála Torstenssona zahájila například nové válečné tažení do českých zemí. V jeho průběhu byla svedena u obce Jankov nedaleko Benešova ve středních Čechách nejkrvavější bitva 30leté války. V ní rozdrtili Švédové 6. března 1645 císařské vojsko. Ukořistili přitom prapory mnoha císařských vojenských jednotek. Ty jsou dodnes ve sbírkách Vojenského muzea ve Stockholmu. Torstensson postupoval po bitvě u Jankova k Jihlavě, kterou 11. března 1645 obsadil, poté táhl ke Znojmu a odtud do Rakouska, kde se pokoušel přejít Dunaj a zaútočit na Vídeň. Vzhledem k tomu, že neměl dost sil k obležení města a slíbená vojenská pomoc nepřicházela, přesunul se švédský vojevůdce se svou armádou opět na Moravu k městu Brnu, které ve dnech 4. a 5. května 1645 obklíčil. Město se hrdině bránilo pod vedením plukovníka Raduita de Suché. Posledním pokusem o dobytí Brna byl útok dne 15. srpna 1645, který obránci odrazili, a proto dne 23. srpna 1645 odtáhl Torstensson se svou dosti prořídlou a unavenou armádou z Moravy. Švédské posádky se držely v následujícím roce v některých dobitých opevněných místech na území Čech a Moravy, odkud se je postupně snažilo císařské vojsko vytlačit. V tom roce byly od velkých válečných akcí české země ušetřeny. Boje probíhaly především v Německu a ve Slezsku. Až v polovině února 1647 několik set švédských jezdců proniklo do Čech, kam krátce na to vtrhl také švédský generál Axel Lilien, jehož oddíly podnikaly nájezdy až do okolí Plzně. Na Moravě zásobovali ze Slezska olomouckou posádku jednotky generála Arvida Wittenberga.
V červnu 1647 se objevil u Chebu také generál Wrangel a 24. června město oblehl. Cheb se 17. července vzdal a díky tomu získali Švédové bohaté zásoby potravin a zbraní. O měsíc později se střetly švédské síly s císařským vojskem u Třebele, kde 21. srpna 1647 utrpěli porážku. V boji zahynul i mladý Helm Wrangel. Na Moravě se situace tamních švédských posádek zhoršovala. Již 7. února 1647 začal de Suchet obléhat Jihlavu. 30. května ji po příchodu posil obklíčil úplně, ale neuspěl. Po porážce švédských vojsk u Třebele a jejich nuceném odchodu z Čech, kdy bylo jasné, že Švédům v Jihlavě nikdo na pomoc nepřijde, obnovila císařská armáda obléhání a po tuhém boji, v němž padl velitel obležené posádky Samuel Osterling, se 7. prosince 1647 švédské vojsko za slib svobodného odchodu vzdalo. Zatímco ve vzdálených vestfálských městech Münsteru a Osnabriku probíhala v roce 1648 již třetím rokem jednání mezi válčícími stranami, do Čech vpadlo znovu švédské vojsko a chystalo se dokonce k útoku na hlavní město království Prahu. Generál Jan Krištof Königsmarck vpochodoval do Čech a zamířil přes Plzeň k Rakovníku, který dne 24. července 1648 obsadil. Odtud vyslal ku Praze rychlou přepadovou skupinu o síle 300 mužů, vedenou přeběhlým císařským důstojníkem Otovalským. V Praze tehdy dlela posádka pod vedením hraběte Rudolfa Coloredo. Městské hradby byly poškozeny a jen částečně opraveny a modernizovány, ale odhodlaní obránci je mohli poměrně dlouho hájit. Čas měl tudíž pro Švédy cenu zlata. Mohl být totiž podepsán mír a tím by padla naděje na bohatou kořist, jakou Švédové v Praze tušili. Proto naděje na obsazení města spojovali právě s přeběhlíkem Otovalským. Ten znal velice dobře slabiny obrany a tak vedl Švédy na jisto. O půlnoci na 26. července 1648 již jejich oddíly stály, dosud nikým nespozorovány, u letohrádku Hvězda na Bílé hoře. V půl třetí ráno se přesunuli do těsné blízkosti hradeb v úseku mezi Loretou a Břevnovským klášterem. Zde byla městská zeď nejen poškozená, ale i špatně střežená. Útočníci ji úspěšně zdolali, přemohli stráže a poté zezadu přepadli Strahovskou bránu a otevřeli tak hlavním silám švédského vojska vstup do města. Do rukou švédských oddílů padla Malá Strana a Hradčany. Kořist byla nevídaná. Zmocnili se obrovského pokladu hraběte Šlika, který byl uschován ve Strahovském klášteře, stejně jako majetku městského velitele Coloreda. Ten v poslední chvíli utekl, oblečený jen v noční košili, a v loďce se přeplavil na druhý břeh řeky do neobsazených částí Prahy. Údajně Švédové v Praze získali kořist ve výši 12 milionů zlatých a vzali do zajetí na 180 význačných osobností. Cenné sbírky, které kdysi na Pražském hradě nashromáždil císař Rudolf II., prohlásil generál Königsmarck za státní kořist. Díky tomu se dostali mnohé umělecké poklady do Švédska. Jestliže Švédové spoléhali na to, že budou v pražských městech vítáni jako osvoboditelé od nenáviděného habsburského jha, jak je o tom neustále ujišťovali čeští emigranti v čele s Janem Amosem Komenským, pak byli asi těžce zklamáni. Pražané byli připraveni hájit své město
A navíc zde během 30 let, které uplynuly od stavovského povstání, vyrostla nová, už katolicky smýšlející generace. Hrabě Coloredo zorganizoval obranu pravobřežní části Prahy. Zaktivizovaly se měšťanské milice a nastoupila i studentská legie, složená ze 750 posluchačů Pražské univerzity. Od Poděbrad se tehdy blížilo další švédské vojsko, vedené generálem Wittenbergem. Dne 31. července už stálo před Prahou a ve dnech 3. a 4. srpna zahájilo od východu dělostřelecký útok. Z malé strany se přidalo také Königsmarkovo dělostřelectvo. Mnoho pražských domů bylo poničeno a město přitom nemohlo útočníkům oplatit stejným způsobem, protože obránci neměli dostatek děl. K přímému útoku se ale Wittenberg neodhodlal a když viděl, že se město brání, odtáhl do jižních Čech. Tam jeho vojáci dobili město Tábor a odtud zaútočili do Rakouska. Obležená Praha si mohla pár týdnů odpočinout a opravit provizorně městské hradby. Koncem září se Wittenbergovo vojsko k Praze vrátilo a spolu s ním sem dorazila další švédská armáda, které velel Karel Gustav, následník švédského trůnu. Dne 6. října došlo ke cvičnému útoku všech tří švédských armád na město. Pravé peklo se však rozpoutalo ve dnech 10. a 11. října. Pražané se ale prozatím ubránili. 24. října byla v Minstru konečně podepsána mírová dohoda. O tom ale v Praze zatím nevěděli ani útočníci, ani obležení. Paradoxně právě toho dne dal Karel Gustav rozkaz k novému, již čtvrtému velkému útoku na město. Podporováni dělostřelbou se Švédové pokoušeli o průlom městských hradeb. Největší boje se sváděly o horskou bránu. Nálada v městě klesla na bod mrazu, protože docházely zásoby střelného prachu. Proto začal hrabě Coloredo vyjednávat o uzavření příměří. Dne 1. listopadu 1648 však dostal Karel Gustav zprávu, že byl uzavřen mír a nařídil svým oddílům, aby se stáhli na Hradčany a Malou Stranu. O den později se o míru dozvědělo také obležené město. Císař Ferdinand III. Po úspěšném uhájení Prahy potvrdil starému a novému městu pražskému všechna privilegia a dokonce jim polepšil městský znak. Obrněná ruka s mečem, hájící otevřenou městskou bránu, jak je vidět na erbu Prahy dodnes, se na něm poprvé objevila v roce 1649 právě jako výraz císařské vděčnosti za hrdinou obranu proti Švédům.